Hrozivé dešťové mraky se nad tratí vznášely pouze při prvních rozjížďkách. Počasí se pak ale umoudřilo a dokonce se objevilo i slunce. Borci na kolech se za to početným divákům odměnili jízdou na hranici možností. V nejsledovanější kategorii mužů potvrdil skvělou formu loňský vítěz seriálu Pavel Čep z Olomouce. Se ztrátou téměř 5 sekund jej stíhal žalechovický Michal Červenka a se třetím místem se musel spokojit jeho stájový kolega David Pala. Třetí díl seriálu Bike Rally se pojede 19. června v Podkopné Lhotě.